Lidi, rychle musím něco natočit. OK, konec se před chvilkou volal na Discord, že pro mě má nějaký překvápko. Ano, to mám. Konec, kde to sakra jsem? Poznáváš to? Nepoznávám. To je stavěcí soutěž. No tak to je docela dost hrozná. Cože? Ne. Každopádně, co sakra tady budeme dělat, jako? No, když je to stavěcí soutěž, tak budeme stavět. No to máš pravdu, no to by mohlo dojít, ale ty víš, že já úplně neumím stavět, protože ty jsi stavěl zatím všechny stavby na našem serveru. No to je pravda, ale tak víš co. Tak dobře, no tak já to vyzkouším. Jen co je sakra dělá ta láva, ale OK. To nevím, to jsem to tady ještě to. OK, to bylo hodně. Aby to bylo teplo, že jo, kdyby náhodou byla nějaká zima. Dobře, jenom ses neuměl tady pokládat bloky, to je jedno, vymlouváš se. No každopádně, OK, tak já to přijímám, každopádně, co bude první téma? Rodinný dům a nastavení máme 10 minut. 10 minut? Cože, to je mega málo. No dobře. A začínáme za 3, 2, 1, teď. OK, konec tam jde něco stavět, ale lidi, já fakt vůbec neumím stavět, jo. Já mám naštěstí vyplej mikrofon teďkom. Každopádně já vůbec neumím stavět, tak mě napadlo, protože já vůbec neumím stavět, tak pozvat si sem nějakýho tajného buildera. OK, ale já úplně nevím, jak se to dělá. Počkej, jsem jednou dělal takové video, OK, tam jsem si, vlastně, jo, to jsem sice nikdy nevydal, ale já vím, jak si pozvat nějakýho buildera nebo nějaký klon na tady ten server. Stačí tam jenom napsat tuhle věc do komentářů, teda do chatu. Lidi, tohle by mělo být ono, lomeno spawn sirkách na 2. Odešlu to. Tak, ok, já to jdu odeslat lidi, tak a, ok, počkej, už se tady nic napojuje. Sirkachna si změnil skin, co? Ok, hráč Sirkachna 2 si změnil skin, každopádně, halo, kde to je, sakra? Sirkachna 2, halo? Počkej, to je on. Čau, kámo, vlastně, počkej, můžeš mluvit? Jestli neumíš mluvit, tak zakrouti hlavu. OK, škoda. Každopádně, pojď nahoru, prosím tě. Já tady mám taky stavící soutěž a já vůbec neumím stavět, takže, OK, ty jsi builder, jo? OK, tak staví. OK, to se mi líbí, to je nějaký profesionální build, lidi. OK, lidi, tak to se fakt vyplatilo, ten mod mi sice stal 68 korun nebo nějak, tak myslím 70 korun, nějak něco takového. A každopádně on tady už staví, tak to se fakt vyplatí, protože já nevím, jestli vám to říkal, ale kolik je to korun? 1000 korun. O 1000? Za to si můžu koupit několik rohlíků, takže OK, to je zatím úplně hnusný. Co? 69. OK. Každopádně, to je úplně hnusný, Boldře, co to děláš? Okamžitě to zpráv, tohle je úplně hnusný. Ty musíš stavět hezky, kámo, si chceme poradit. Takže stav tady nějakou malinkou stavbu, jo, malinkou, tady to tě takhle zničím. A může to být klidně takhle ohlí, ok, on to hodně fláká zatím. Dobře, pokud to budeš stavět dobře, tak dostaneš půlku výplaty, když to vyhrám. OK? Zakývej hlavou, jestli to chceš. OK, takže já tady zničím tady tu kravinu a ty mezi tím můžeš stavět. Nice. Lidi, já jsem se na schvál celou dobu nekoukal, takže jdu se otočit. To je úplně mega pěkný. Dobře, to jsi si ti stihl sám? Nice. OK, tak já se na to jdu podívat. Kámo, ty jsi tak dobrý, jo? OK, ale ten builder fakt není špatný. Na to, co jste ze začátku, tak se fakt zlepšil, kámo. OK, tady sice chybí okno, ale to vůbec nevadí. OK. To je úplně manželská postel, tady by jsem spal já, určitě na modrý, jo, nádhera prostě. Takže lidi, nice. Builder, dávám ti třeba takových 5 hvězdiček bych ti dal, ale počkej. Konajzi, kolik máme ještě času? No, právě vypršel. OK, Builder, dělej, běž se schovat někam, tam dolů třeba, běž někam, jo, prostě někam si tam zaleď, já nevím, něco si tam postav. Každopádně, já ještě zavřu ty dveře, aby to úplně konec neviděl, tak. Konajzi, první se podíváme na to tvoje, OK? OK. Počkej, tak já tady, ještě jsem mám spadl, jsem tady spadl. OK, promiň, každopádně ukáž. Pod mapu, jestli tam neslyšíš. Tam se nekoukej, prosím tě. Tady je nějaká stěna. Buildre, dej si shift, on tě jinak uvidí, Buildre. Rychle, dělej. Tam nic. To byl tvůj nick, já jsem se... Jo, to byl můj nick, já jsem se tam koukal. Tak určitě. No, to je úplně hrozný. Jakože myslím, že to červený dřevo je docela hezký. Jako jo, zajče, tak určitě. Takhle můžeš jako když tak schovat, když před deštěm.
Víš co, Okej, a vevnitř máš ukáž. jako tady manželkou, poté s mojí manželkou Dražanou. Co, ty máš manželku? O tom jsi mi neřekl, kámo. No, to neřekl. Počkej. Tak určitě. Nádherný. Ok, kámo. Jako, kámo, já jsem myslel, jako... Myslím, že tady mám prostě pet, že jo, kraftící stůl, můžu tady vykraftit lopatu, protože ten oblíbený materiál hlínu, takže Kámo, já myslím, jako čekal jsem od tebe víc, jakože. Tak jo, tak jdeme se podívat na to moje, ok. Kámo, ty budeš koukat úplně, pojď za mnou, pojď. To jsem celý postavil. to si stihl, vždycky, když děláme roleplay, tak to stavím já. Yes! Možná Yes! teď to budeš stavit už ty. Co ne. No! Žádnou pec ani nějaký jako zdroj tepla. Ale to je jenom chatka tady, to je jenom na spaní, kámo. No tak Aby to neschořilo, je to ze dřeva, abyste tady neporušovali žádný pravidla. pravidla? No, protože kdybyš si tady vařil v dřevěný chatce, tak by mohla schořet. Hele, prostě všechno není dokonalý, chápeš? Takže, co na to říkáš? Podle mě ta chatka je úplně krásná. Jakože zvenčí je mega hezká, hrozně se mi líbí tady ty lampy, to je asi na tom to nejlepší. Ok, já si nemyslím to, jsem jako jediný stavil sám. Ale ta tráva je celkem hezká. Myslím jakože když si použil boumíl nebo kostní moučku, tak z toho hezky to. Jo, to jsem dělal, Ale nelíbí se mi, že ta cesta je tady nepravidelná. No, právě to má být jako na schvál, jenom ten builder asi neumí klikat, ale to nic. Cože, jaký byl to? Že jsem byl dobrý builder. Každopádně pojď se... Neumíš klikat, ok, tak je. Každopádně, jako tady máš i barevný postele, jo, tady to je pro ženu a tady to je pro muže, takže ty budeš spát tady a já budu spát tady. Nice. Já jsem Ty jsi žena samozřejmě. Cože? Ok, to bylo hodně divný. Každopádně, kolik hodnotíš můj dům, kolik mu dáváš z 10? Jakože myslím si, že odezečeš ten můj, takže Taky souhlasím. 6 z 10. Ok, já tomu tvýmu dávám 0, protože, kámo, co to je, sakra. Ok, Promiň, kámo, ale to je fakt hnusný. já budu brečet. Ne, kámo, nebreč, what the fuck, kámo. No každopádně, co bude jako další téma, počít já budu vymýšlet, ok? Ty si teďkom vymýšlel ty. Hele, mohli bychom postavit třeba mě, to je dobrý nápad, ne? Ok. Tak pojď na to. Tak, byl dře... Nepodvádíš náhodou? Nepodváděn, co si o mě myslíš? Jakože, Tak určitě. Ok, on tam měší tu svoji stavbu lávou. Každopádně teďkom asi na to přichází, že podvádím. Prosím tě, Bildře, seš tady takhle. Bildře, seš tady. Má tady napsaný, já jsem AFK. Ok, Bildře. Halo, Bildře, seš tady. Bildře. Halo, Bildře. Prosím tě, vzbuď se, Bildře. Prosím tě, on nás podezřívá, že podvádíme, takže asi budu teďko muset stavit sám. Souhlasíš s tím? Dobře, tak zůstaň tady, stavěj tady něco pro sebe, já nevím. A já musím stavět sám, takže ahoj. Ok, ale já mám výhodu, že stavím sám sebe, takže jdu na to. Nice. Tak lidi, zase si tady barvy, co jsou potřebné na můj skin, takže uděláme první ty boty, co mám takhle na skinu, jo. Já jsem hodně hubený i v realitě, takže to uděláme takhle. Ok, to není vůbec špatný, takže uděláme ty moje tepláky jako Zdeněk Polorejtma, takže takhle, jo. Ok, to není špatný, takhle uděláme. Tak lidi, děláme tady takhle to moje tričko. Jo lidi, nádhera. Ok lidi, to tělo by nějak bylo, počkat, mám nápad. Ještě to tady nějak takhle udělám zezadu, aby tam nebylo vidět úplně ty knoflíky, jo. Lidi, ok, nějak tady naházím, jo. Ok, tak je to práko, kdybych chtěla měl nějaký velký svaly vzadu, takže nádhera. Jo, já mám v realitě i hodně dlouhý krk, takže to uděláme nějak takhle, jo, to je podle mě geniální, ještě to Iron Block zmenšíme. A jdeme postavit ten krk, teda tu hlavu, tak nice. Tak lidi, už to vypadá takhle, myslím si, že jsem se docela posunul, jo, ještě by to chtělo nějaký stylový brejle. Tak, počkat, ještě tady nějak uděláme brejle. Tak, tady zničíme. A ty brejle tomu přidali největší styl. Tak, nádhera, počkat ještě na druhé straně takhle. Ok, tak udělám uši, protože já mám fakt uši velký jako i v realitě, takže jak takhle udělám uši, jo, budu ušatý prostě. Hop. Ok, nádhera, udělám se ke konejdu. Ok, on tam něco staví, ještě mám zelený tepláky, co to sakra je? To nemá šanci stihnout ani. Ještě tady nějak udělám takhle zezadu. Promiň. Každopádně,
OK, tak promiň, tak můžu to odpust, prosím. Případně takhle to udělám zezadu i trošku, abych nebyl úplně takhle jako divnej. OK, ta stavba sice není úplně nejlepší, ještě možná ty brýle takhle prodloužím. Jo, OK, to je stylový a ještě tam udělám takový ty pixely možná, aby to vypadalo víc stylovějc. Ukáž. Jo. Dodává hodně velký styl, takže nádhera. Já jsem největší borec, prostě v realitě i. Ještě tady možná udělám nějakou kapsu, nebo udělám takhle vidličku. Tak a na ní budu mít napíchnutý játrový knedlíček. Játrový knedlíček. Na vidličce játrový knedlíček, tady mám polívku. Jo, fakt jsem se hodně snažil. Napište do komentářů, jak to vypadá. Ok, on dělá plešatýho WTF lidi. Každopádně on dělá nějaký dlouhý uši, ok, to mám i v realitě. Každopádně, jo, tady mám krásně prostě mě, tak se můžete vykopat v polívce s játrovými knedlíčkami. Takže já si myslím, že tady dám ještě malý játrový knedlíčky do té vody, takhle, nice. Jo, prostě nádhera. Tady to můžete dokonce, já si udělám svaly, protože já jsem hrozně svalnatý, takže vezmu ještě bílou, tak, a uděláme tady obrovský svaly, tak. Ale lidi, všichni fanoušci, co se koukají na moje videa, tak mají většinou svaly a jelikož já se koukám na svoje videa, takže mám obrovský svaly, jo. Já jsem si je udělal dolů, počkat, to jsou tuky lidi, to ne, počkat, lidi to ne, počkat, já jsem si udělal tuky, to ne, počkat lidi, ok, to je hodně divný, konec mě slyší, WTF. No slyším tě, no, jako to ne, já to vidím, ok, lidi, a já si lidi vypnu mikrofon, tak a vypnu ho i konec, tak teďka mě nemůže odposlouchávat. Co já mi smál, že jsem mu tady udělal tuky, no, tak to je na prd, no. Každopádně, máme to takhle ještě tady, no jo, já jsem úplně svalnatej. MG Fitman doslova, jestli znáte na TikToku MG Fitmana. Každopádně ještě takhle uděláme, jo lidi, prostě, pokud dáte odběr, tak budete takhle svalnatý a budete takhle sexy jako já. No prostě nikdo, WTF, co to je? Kunejzi, co to Nekoukej se ke mně, já to ještě nemám. Ok, to je hodně divný. Každopádně, jo, já si myslím, lidi, každopádně, ok. Já si myslím, že tady to je krásný, takže já se jdu vyspat do mého domečku a... Kunejzi, kolik na to máme času? No právě samozřejmě vypršel. Tak pojď první na moji půlku. Počkej, já se tady věci z inventáře. Ty pozůstatky toho mýho baráku, těch se navšímají. Každopádně, koukej... Ještě nemáš takhle těnčko, ok, to nechápu. No, ale počkej, koukej na tady to... to mi tam asi něco dal. Každopádně, koukej, to jsem já... To jsou játrový knedlíčky, kámo. Tam nic není, tam jenom dřeva. Já nechci jíst polívku z dřeva, to je hnusný. Kámo, to je krásný, to jsem já v realitě, kámo. Až na to já v realitě úplně nejsem rajče, ale to nevadí. Jinak jsem to dělal v realitě, dokonce se... Tohle tady, počkej, já to musím... To je játrový knedlíček velký. To je to, a co je ruka? Tohle nepoznám. Tohle je ruka, sakra. Víš co, jdeme na to, radši na to tvoje. Kámo, já jsem fitness. Podívej na to moje. Co to je? Je? No. To je prsty. Ale tohle ukazuje. No a co to jsou ty prsty, kámo, co to je? Ty jsi tříprsták. Kámo, Máš v realitě 3 prsty. No to je možná pravda, ale kámo, co to je, kámo? Vod, kámo, a ten obličej, kámo, to vypadá jak nějaký, nevím. Ale odhalil jsem tě, takže myslím, že dostaneš všechny body. No jako možná si mě odhalil, kámo, takhle vypadám v realitě, až to jde na to, že jsem v realitě plešatej, asi si mi chtěl prospít. Každopádně, ok, no tak já ti to teda uznám, myslím si, že ta moje stavba byla mnohem lepší, ale... Takže 1-1. Tak takhle bych ti to uznal, kdybych byl plešatej, protože já jsem v realitě plešatej. Ale ty nevypadáš o moc líp, takže jako, každopádně, myslím si, že můžeme jít na to. Takže jdeme na to. Další stavba. A co bude jako další stavba vlastně? Auto. Ok, beru. Ok, tak to pojď. jsem zrovna chtěl říct. Ok, tak pojď. Tak lidi, já jsem prohrál teďkom, takže Bildře, kde seš, sakra? Ok, halo, Bildře, tady seš, nice. What the fuck, on skočil do vojdu, nice. Bildře, už nesmíme nechat pohádce, ale já mám takový nápad, prosím tě, Bildře, odpoj se. Jo, odpoj se, prosím tě, Bildře. Ty lidi na tady to se musí odpojit všichni. Konejzi, já mám problém s mobilem, odpoj se, prosím tě. Proč? Já jsem tady zrovna chtěl. Tak jo, tak pápa. Počkej, já jsem tady Tak lidi, mám tady tenhle mod a jdeme ho stáhnout.
Tak lidi a OK, budeme ho stáhnout do Minecraftu a já potom řeknu vás Niceovi, že teď se má připojit, takže nice. Tak lidi, už jsem tady v Minecraftu a rychle... Můžu napojit? A ještě ne, jako Nice. Musím mikrofon, tak. A tady už to mám, tady, tak. Počkej, to není ono, tohle je ono. Tak, mám to tam. Aktivovat dám mu aktivní, počkej, moje balíčky. Aktivovat a dáme, říkám aktivní, jo, dobrý. Takže jdu zapnout server asi. Počkej, já se ho zapnu. Konejzi, už se můžeš připojit, jo. Yes. Tak musí se připojit i ten builder, doufám, že se připojí. Tak. Já se omlouvám, mně se to nějak laglo, jo. Žádnej builder, kámo. Co o mě myslíš? Každopádně lidi, tak já jsem na jeho půlce, to je blbý. Každopádně se tady, abych tady mít špišové cár. Ok, tady to není. Zkusíme to najít někde, takže tady to je. Ok, vezmeme třeba tady to bílý, jo, to je takový víc luxusnější, nice. A lidi, to je to auto, koukejte na ně. Vidíte to prostě? Ok, to je úplně mega rychlý. Bildře, prosím tě, už můžeš jít, mám pro tebe překvápku. Pojď prosím tě ven. A koukej, co tady mám. Já tohle Bugatti, nesedej si do něj, ne, dávám ti zákaz. Nesedej do něj, ty bys to zaparkoval do vojdu, takže prosím tě, stoj tady. Konejzi, jak seš na tom? Máš auto nebo ještě? Ještě ne. Ok, dám ti čas, takže já si myslím, že to je úplně krásný. Bildře, nesedej si do něj, ok? Ok, Bildře? Dobře, tak běž do baráčku, schovat se. No a já počkám na Konejze, nice. Tak, Konejzi, už to máš? Jo, už to mám. Bildře, vylez z toho auta, prosím tě, vylez, dělej. Ok, doufám, že se na ně nebudu nasávat. Každopádně já už jdu, nice. Ahoj, Konejzi, ahoj. Ahoj. Ok, už to tady vidím. Moonova Audina, WTF, kámo. Co to je, kámo? To je nádhera, ne? Kámo, je to úplně hrozný. Pojď se podívat na moje, prosím tě. Okay, tak tady je ten boulder. To je... Docela hezky, ale... Schovej se. To tam sedí. To je boulder. Cože, builder? Ještě, že se odpojil, on někam jde. Ok, je to builder, ano, já jsem podváděl, promiň, Konejzi. Cože, a tohle to nejde v Minecraftu postavit, takže ty si stáhnu. Já tě přejedu. Ach jo, lidi, to se fakt nepodařilo. Každopádně, builder, ahoj. Ok, ne, já jdu z toho auta. Lidi, to je fakt blbý. Konejzi, já se ti omlouvám, už nebudu... Já si myslím, že tuhle challenge jsem rozhodně vyhrál já. Kámo, ne, já jsem jenom podváděl, to není tak hrozný. Já ti jenom, že to není tak hrozný. To je hrozný. Kámo, promiň, já jsem, jediný, co jsem postavil, bylo tohle, no. No to si myslím. Takže ty jsi vyhrál 1000 korun? A už jak jsem na to přišel? Jak? Protože jsem viděl v inventáři tohle. Ok, no tak vyhráváš 10 000 korun, ne! A já skočit. A naschle.